Dobrý den u zpráv z města. Český Těšín dlouhodobě investuje do zlepšení chodníků a parkovišť. V posledních týdnech přišly na řadu dvě lokality. Parčík v kolonii rodinných domů Karvinská a chodník, který vede po ulici Slezské a Hrabinské. Asfaltový chodník, který obyvatelům přilehlého sídliště slouží od doby jeho výstavby, vede po ulici Slezské a po ulici Hrabinské. Do více než kilometr dlouhé stezky pro chodce se v září pustili dělníci stavební firmy. Za pomoci krumpáčů rozbili starý povrch a chystají položení nového koberce. Investorem je město, bavíme se o finančním řádu 1,3 milionu korun a vlastně spočívá v tom ve skrytí starého litého asfaltového chodníku a pokrytí novým živičným povrchem v celé délce a v celé šíři, opravy obrub, drobné sjezdy z chodníku na cestu, takové drobné opravy, ale kompletní rekonstrukce tohoto chodníku. Práce na opravě chodníku Slezská Hrabinská by měly skončit na začátku měsíce října. Další investicí města byla v srpnu a září rekonstrukce parčíku v kolonii rodinných domů, které sousedí s frekventovanou silnicí z Těšína na Karvinou. Náklady na opravu parčíku a vznik 8 parkovacích míst činí 640 tisíc korun. Stavební firma tu provedla terénní práce, úpravu zeleně a nové povrchy plochy a chodníčků. Hlavní důvod byla bezpečnost dětí, protože parčík neměl žádné zábradlí a tady se nachází za náma frekventovaná silnice, takže vybudování toho zeleného valu, aby ty děti prostě si mohly hrát bezpečně. Na nová parkovací místa byly použity speciální zatravňovací tvárnice. Do konce října budou ještě v parčíku v Karvinské kolonii doplněny herní prvky a provedeny dokončovací práce. Ve městě je nová česko-anglická mateřská škola. Soukromé zařízení v prostorách školní budovy na Slovenské ulici je v provozu od 1. října. Soukromá anglickojazyčná mateřská škola, která v září fungovala ve zkušebním provozu, je nyní oficiálně otevřena. Mateřinka představuje útulné prostředí rodinného typu, v němž si děti osvojují cizí jazyk formou her a zábavy spolu s rodilými mluvčími. Je tady spousta, obzvlášť v našem regionu českomluvících, například rodin, které jednou za čas posílají své děti k polskomluvícím prarodičům a za nějakou dobu dítě minimálně bude rozumět polsky, ale já bych se vsadila o to, že začne aj mluvit. Potom ti rodiči zeptáte, jak to, že vaše děti mluví aj polsky, jak jste ho naučili. Rodiči říkají, my nevíme, to přišlo samo. To přišlo samo, to je síla, to je kouzlo toho přirozeného prostředí. Takže my děti tím pádem neučíme, my s nimi mluvíme a tím pádem oni se učí, aniž by si to uvědomovali. Což znamená, že pro nás je to velká práce, protože my musíme propracovat ten program jakoby hraní v angličtině tak, aby to mělo hlavu, patu, aby to mělo účinek. Vzdělávání ve školce vychází z irského programu A4. Je to víceméně vzdělávací program pro děti téměř od narození až vlastně po počátek školní docházky. Maximální počet dětí na jednoho učitele je 6. Interakce dětí s rodilými mluvčími je tedy velmi intenzivní. O přirozené anglickojazyčné prostředí se starají dva učitelé ze Spojených států amerických. Oni mají úkol nezavřít pusu a splňují to velice dobře. Takže tyhle děti už nikdy nebudou mít problém s poslechem například. Matty, ready? Matty, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tady je věkově smíšená skupina 4letých a 2letých dětí a ty 2leté děti mnohem lépe reagují na anglický jazyk, protože ještě nemluví česky, vlastně nemají ještě tu, jak se říká, tu jazykovou bariéru a ty 4leté děti už vlastně rozpoznávají, že na ně hovoříme cizím jazykem, takže jim to trošinku déle trvá, ale každopádně reagují všechny výborně, rozumí a ty 2leté mají trošku náskok. Školka se přizpůsobuje požadavkům a finančním možnostem rodičů a podle toho přizpůsobuje i plán docházky. Dítě tak může školku navštěvovat denně, ve vybraných dnech, anebo zde může trávit čas jen několik hodin. Letos už po čtvrté zorganizovali v křesťanském centru Mojská bazárek dětského oblečení. Na akci, která probíhala 3 dny, zamířily stovky maminek nejen z přilehlého sídliště.
Oblečení pro děti je jednou z položek rozpočtu rodin a aby nebyla příliš vysoká, chodí si maminky často kupovat oblečky na nejrůznější podobné akce. Burza v křesťanském centru se během několika let stala velmi oblíbenou. Je to hlavně bazárek dětského oblečení, ale i těhotenské věci, hračky, různé sportovní potřeby, knížky. O tuhle akci je velký zájem, právě protože si neúčtujeme žádné manipulační poplatky ani provize, takže maminky přichází a jsou tu relativně nízké ceny, které si maminky sami stanovují a my jim to vlastně tady jenom prodáváme. Takže je velký zájem právě proto, že to je i taková jakoby dobročinná akce. V letošním roce se na burzu přihlásilo kolem 80 prodejců, což je méně než loni. Prodávající se totiž letos museli registrovat přes internet. Každá maminka má možnost maximálně 60 kusů donést, takže to vychází něco kolem 4000 kusů věcí. Určitě je to dobrý nápad, jsem tady poprvé. Poprvé, tak jo, dívám se. Skvěle. No, to jako protože v dnešní době víte sami, že ty penízky se kutály na všechny strany, takže pro ty malé děti úplně skvěle. A chtěla bych poděkovat hlavně dobrovolníkům, kteří se podílí na této akci. Jsou to všecko vlastně převážně maminky na mateřské dovolené s malými dětmi, je jich okolo 30 až 40. A zároveň bych chtěla poděkovat našim sponzorům, díky kterým můžou maminky při nákupu dostávat zdarma vzorečky, kosmetiky ke každému nákupu. Takže i to je věc, která sem ty lidi táhne, takže děkuji. Burza oblečení je jednou z mnoha akcí a kurzů, které v křesťanském centru probíhají. Například ženy v akci, které máme jednou za 2 měsíce, taková kreativní setkání pro ženy. Kombo, takzvaná komunitní bohoslužba, která je pro širší veřejnost, pro sídliště. Klub Mimi a My pro maminky s dětmi na mateřské dovolené, takže to je každou středu. Potom třeba organizujeme teď návazně besedu o zdravé výživě. Máme tady nutričního terapeuta, takže těch akcí je hodně. Je potřeba sledovat ten web, ale tady dostanou maminky i pozvánku. Více o aktivitách v centru Mojská na ulici Slezské se dozvíte přímo na místě nebo na webových stránkách na adrese acm.kstešin.cz. V novém školním roce nabízí Dům dětí a mládeže nové kroužky. Více informací o nabídce zájmových útvarů nám řekla Elžběta Chmiel. V tomto školním roce přichystalo DDM v Českém Těšíně několik novinek. Připravili jsme například ekologický kroužek, připravili jsme i kroužek korejského tance Diamonds a máme také orientální tance například. Na začátku října je v některých kroužcích stále místo pro nové členy. Tak stále máme volná místa ještě na kroužek šachový, máme volná místa na výtvarné aktivity, které vede naše zahraniční dobrovolnice z Turecka, takže to určitě je zajímavé. A máme volná místa na výtvarný kroužek pro maličké děti, pastelky. A zatím stále hledáme externistu na kroužek aerobiku. Více informací o kroužcích naleznete na internetových stránkách Domu dětí www.ddmtesin.cz v záložce kroužky 2013-2014. Na jaře letošního roku se začal rekonstruovat zimní stadion a oddíly hokeje a krasobruslení přišly na rok o své zázemí. Kde nyní trénují malí hokejisté, jsme se byli podívat s naší kamerou. Azyl ledovým sportovcům poskytl moderní zimní stadion v polském Češině. Hala je to krásná, moderní, perfektně vybavená, takže zdejší podmínky jsou naprosto ideální pro potřeby českého těšinského hokeje. Kapacitně hala v Češině není schopna pokrýt časové nároky hokejistů a tréninku je tak v letošním roce méně. Musíme skloubit více věkových kategorií do jednoho tréninku. I když tréninku ubylo na přibírání nových členů, to nemá žádný vliv. Malým hokejistům bude navíc zdarma zapůjčena výstroj. Dětem tak stačí mít vlastní brusličky, aby se stali českotěšínskými hokejisty. Školka bruslení běží dál, tak jak běžela v Českém Těšině. Jsou tady hodiny pro školku, takže školka je samostatná, úplně oddělená od všech ostatních tréninků. Přibíráme nové členy už od 4 let, takže zájemce vítáme pro tuto sezonu v polském Těšině, kde mají podmínky daleko lepší než v českém. Školka bruslení trénuje 2x týdně v úterý od 17.30 do 18.30, myslím si ideální čas. V sobotu od 11 do 12 hodin, takže taky maminky můžou v klidu vařit. Máme koučiček, tady bydlíme za hranicema, takže to je úplně jedno, kam jízdíme, jestli sem nebo tam. A nevadí vám, že hrajou pozdě chvíli? Tak je to takové trošičku horší, hlavně tím, že začal chodit do první třídy, takže tu školu bojujeme.
zvládáme. I když malí hokejisté netrénují doma, ale to se na led dostali podstatně později než ostatní hokejisté, pro jiné týmy jsou nelehkým soupeřem. Soutěž se prozatím rozjela, tak je brzo hodnotit, ale na to, že nemají kluci natrénováno a soupeři bruslí už v podstatě víc jak 2 měsíce, tak si myslím, že je to vidět, že českotěšinští kluci se nestrácejí. Český Těšín postihla velká ztráta. To, co znamená Jaromír Jágr pro český hokej, znamenal Stanislav Husar pro hokej v Českém Těšíně. Bych chtěl tady udělat takovou malou připomínku našeho dlouholetého člena a zakladajícího člena pana Husara, který v nedožitých 65 letech zemřel na pokrátké těžké nemoci. Musím říct, že Stando, budeme s tebou. Jsme na konci. Přeji vám příjemný podzim a někdy příště se opět těším na viděnou.